Zdravé město Litoměřice a odbor sociálních věcí a zdravotnictví připravil v sále Domu křesťanské pomoci Betel setkání zástupců města s veřejností. Na takzvaném kulatém stole tentokrát ležely otázky na téma Litoměřice, obec, přátelská rodině. Přestože do Betelu dorazili spíše zástupci neziskových organizací než široká veřejnost, označil besedu místostarosta Jan Santo za úspěšnou. Myslím si, že i ty jejich názory, protože oni jsou s těmi dětmi, s těmi rodiči denodenně ve styku, v kontaktu, takže samozřejmě si myslím, že ty problémy přenesli sem na toto dneska, na tento diskuzní podvečer. A celá řada věcí je určitě zajímavých, co je alarmující, co zde zaznělo. Litoměřice demograficky stárnou, to znamená, je zapotřebí se touto problematikou zabývat a celá řada těch projektů, tak jak se zde o nich hovořilo, ať už menších, větších, je smysluplných a teď bude na tom nějakým způsobem společně s městem uskutečnit. Mezi nejnákladnější diskutované projekty patřily například chybějící klub pro mládež, stálá loutková scéna, startovací byty nebo rekonstrukce bývalého objektu Pohoda. Mezi méně nákladné návrhy na realizaci lze zařadit například podporu vzniku Family Pointu, tedy místa, kde by mohly maminky v centru města v klidu kojit nebo přebalit dítě. Důležitá je podle účastníků také podpora financování školního psychologa. Jako nejméně nákladná opatření pro obec přátelštější rodině určili diskutéři například dotační titul pro prorodinné aktivity, podporu vstupného pro rodiny s dětmi, zavedení terénního pracovníka nebo prevence šikany na školách. Diskuzní večer iniciovala pracovní skupina pro děti, rodinu a mládež při městském úřadu a jedním z impulzů byl velký úspěch města v soutěži Obec prospěšná rodině. Za druhé místo získalo město 500 000 korun, které si mezi sebou rozdělili neziskové organizace pracující s rodinami. Myslím si, že i byly využity, že se to líbilo, že se sem dostali třeba alternativní nebo alternativnější věci, třeba muzikoterapie, nějaké workshopy, divadelní představení, která by třeba bez té dotace neměla šanci se sem dostat. Otázka je, co bude teď, kdy v podstatě skončila ta dotace a my bychom rádi nějak zase dalším směrem to rozvíjeli a teď bude hrozně záležet na tom, co podpoří radnice, jakým směrem se vydá.